Zdražíme! Zmizeli. Máme je. Dostali to. Trefa do černého. Rozkaz k palbě. Cíl ztracen. Tahle prošla přímo skrz. Zásah a je po nich. Je po nich. Najděte další cíl. Připraveni k palbě.
Dejte rozkaz k palbě. Ztratili jsme cíl. Nepřátelský tank zničen. Trefa do černého. Dorazili jsme ho. Tahle prošla přímo skrz. Připraveni k palbě. Nepřítel se stáhnul. Trefa do černého. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Vyřadili jsme je.
Hledám cíl! Dostali to! Ztratili jsme cíl! Nepřátelský tank zničen!